Tak nic, nebo se, všechno tam bude. Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a dneska si ukážeme dobrý způsob drillování rychlých kopů. Jak zrychlit vaše kopy i v návaznosti na ruce. Než se na tohle podíváme, dejte nám like, dejte nám odběr, zmáčkněte tam ten zvoneček, napište nám případně komentáře, nám to dneska moc sluší. Aspoň teda mě. A my se na to vrhneme. Kopačka sama o sobě má spoustu technických záležitostí, ale když už já technicky jsem v tom relativně dobrý, tak chci dvě věci. Chci, aby ten kop byl rychlej, protože s tím se dostanu rychle na to místo, který vidím volný, a potom silný. Síla a rychlost spolu úzce souvisej, nicméně každý se trénuje trošičku jinak a je dobrý to jakoby kombinovat, jo? My dneska si ukážeme, jak se dá krásně drillovat jenom samotná rychlost těch kopů, tu sílu si ukážeme jindy. Začneme úplně jednoduše. Jak to zrychlit? Vy to můžete samozřejmě sekat kopy rychle za sebou, anebo to trošičku variovat. Výborný drill je, že chodíte prostě rychlej přední low kick a rychlej přední round kick. S tím, že vám jde o to udělat to ne nějak turbosilně, ale to prostě co nejrychleji, že jo? Takže jdete prás, prás, jo? A znova. Prás, prás, jo? Rychlost především. Snažíte se prostě tata. Co nejvíc to tam, co nejvíc a co nejrychleji to tam dostat. Sobě můžete to začít prokládat jabem, abyste dělali takovou jako rychlou sukcesi, ne úplně turbosilných, ale super otravných a velmi rychlých úderů, jo? Takže jdete jab, louky, jab, louky, jo? A znova. Jab, louky, a znova. Jab, louky, jo? Tohle z toho drillujeme, snažíme se tam nacpat co největší rychlost, co nejvíc ta, jo? Aby to opravdu mělo co nejmenší pauzy mezi těma samotnýma úderama. Můžete to prokládat jabem, jo? Takže vy vlastně jdete. Jabem. Můžete to začít prokládat jabem, abyste to začali trošičku kombinovat i v tom těle, jo? Takže chodíte. Jab, low. Jab, low kick. Potom, co už tam krásně sekáme jedničku a ten low kick, round kick, můžeme začít používat i druhou ruku. Už to začíná být komplexní kombinace s rychlýma nohama a uděláme z ní takový celý balíček, aby jsme zrychlovali vlastně všechno. Jo, takže půjdeme jab, low kick, cross, round kick. Jo, nohy zdělají furt to samý, akorát už to není jab, ale je to jab a zadní ruka. Jo, takže jab, low, a znova. Jab, low, jasně, a znova. Jab, low, jo. Tohle z toho drillujeme. Když budete tyhle z ty jednoduchý, opravdu jakoby ne nějak extrémně složitý, ale prostě účinný věci drillovat, uvidíte, že rychlostně se posunete jako svině. A kde je rychlost, tam už je začátek síly, když se pak naučíte ještě do toho to tělo pořádně používat, což nebojte, probereme. Tak ty vaše rány budou určitě stávat. To bylo pro dnešek všechno. Pokud jste dokoukali, jsem ty praví válečníci, dejte nám like, dejte nám odběr, dejte nám ten zvoneček. Napište nám, jste rychlí? Potřebujete to zlepšit? Nebo si myslíte, že jste nejrychlejší na světě jako Mighty Mouse a potřebujete zlepšit cílu? Dejte nám vědět. Rádi vám samozřejmě pomůžeme a natočíme nějaký videa i podle vás. Do příštího videa, se ale mějte krásně, čus.